prohlídce italského barokního zámku. Ale tahle osobitá kastelánka by mohla měnit dějiny. Jak se asi našim celebritám okázala košická Nora zalíbí a co je zaujme ze všeho nejvíc? Já nevím, co je zaujme. Nevím, já se tím ani nějak nezaoberám. Oni se sem přijdu vlastně sem na to, aby se tu navečerali, aby som jim připravila večeru. Oni se najedí a připravila jim nějaký program a pre mňa to padá, či nech si každý myslí, čo chce. Já s nimi ani nebudem bývat, ani s nimi nebudem žít. Ani s nimi nebudem robiť, čiže mi to je úplně jedno. Tak dneska úplně nejradši bych šla třeba k Evi Eichmeierovi, kterou mám ráda. Ale která určitě neumí vařit. Jsem zvědavá a věřím, že ta energie, která bude mezi námi u stolu a v kuchyni, že bude krásná. Věřím tomu, cítím to. A tu jsme vlastně v jedálni, která se používá na jedenie. My tu jeme, nie je na okrasu. Stôl ešte nie je prestretý, tak toto je bežne. My si len sadneme a jeme. Teraz už nejeme nič, ale preto sme jedli. No, takže tu budú dnes večer jesť hostia, ktorí prídu. Stôl sa prestrie, prestrie sa sám, ja ho budem prestierať. A takisto budem aj variť. No a to teda bude stať za to. Dívejte se dál, dozvíte se, jaká je slovenská milionářka Nora kuchařka. Nemám nervy na to, no teraz já. Kdyby se mala na to nervy, tak by to byla jiná káva. Zjistíte, jak naše celebrity reagovaly, když jsme jim sundali škrabošky v privátním tryskáči. V životě by mi nenapadlo, že vedle mě bude sedět Dolly Buster. Když jsem volala mámě, máma mi na to řekla a okamžitě domů. Poznáte další nečekané hosty. Jsem česká celebrita, nikdo ma nevítá, nikdo ma nečeká. Uvidíte nečekané komplikace. Tak buďte taká láskavá, zariadte to, lebo zavolám security a ich všetky vyhodia. A máte po relácii. Zůstaňte s námi až do konce, protože to opravdu bude stát za to. Čtveřice nic netušících celebrit míří z Prahy do Košic k dnešní hostitelce Noře Mojsejové. Zatím nikdo z nich netuší, co a hlavně, kdo je čeká. Už za malý okamžik ale sundají z tváře své škrabošky a zjistí, s kým mají tu čest a u koho dnes vlastně povečeří. Já si myslím, že se potkám s Ivetou Bartošovou, protože jsem to někde zahlídla v tisku, ale já myslím, že ona mě nemá ráda, protože já si s ní dělám skoro každý den na rádiu srandu, takže aby mě vůbec přežila. Já nemám s nikým problém, já jenom čekám, kdo tam bude a já nemám k nikomu negativní vztah. Ještě jednou dobrý den, dámy a pane. Já jsem kapitán vašeho soukromého letu do Košic. Vítám vás na palubě soukromého tryskáče a přeju vám příjemný let. Naše dvě kolegyně se budou starat o vaše pohodlí, tak doufám, že si to splníte. A jdeme na to, vážené celebrity. Sundejte si škrabošky a rozhlédněte se kolem sebe. Ale co to? Co se děje? Dolly si nevšímá svých spolucestujících a zajímá se jen o podrobnosti letu. Zdá se, že velikost letadla jí nevyhovuje. Dokáže ji přesvědčit velikost pilota. Já se bojím, tak malým letadlem. To je velké letadlo, nebojte se. To říkáte vy, ale... Máme je menší. No, jak to udělám? Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj. Já jsem Dolly. Ahoj. Ahoj. Těším mě, Dolly. To letíte přímo vy. Ano. Jak dlouho už víte? Dlouho, nebojte se. Sestava v letadle byla vtipná. Když jsem volala mámě, tak máma mi na to řekla a okamžitě domů. Tak pro mě dobrý, než by tady seděli tři frajeři, tak pro mě to je dobrý, že? Tak nejvíc mi vyrazila dech asi Dolly Buster, protože musím se přiznat, že jsem popravdě řečeno nevěděla, kdo to je. Neznám jí z těch filmů, nekoukám se na ně, takže to jsem byla překvapená. Ale máma věděla. V životě by mi nenapadlo, že vedle mě bude sedět Dolly Buster. Tak kde je z Košic, musíme na to přijít. No, bude to nějaký slova. No to je jasný. Nepremýšľala som nad tým, kto sem príde, ani ma to veľmi nezaujíma. Nerozoberám to, či je to taký, alebo ten príde, mne to je jedno. Keby aj tu bezdomovec prišiel a mám jedlo, tak mu dám. Ja s tým nerobím problém. Čo chodí tu jeden stále, v stredu a piatok. Dnes je ale pondelí, tak doufíme, že naši hosté najíst dostanou. Dle
letadle jsem měla z té společnosti moc dobrý pocit. Jediný, čeho jsem se bála, byl ten let, ale je vidět, že to byla skutečně blbost. Ten let byl moc, moc příjemný, to jídlo bylo neskutečně dobré. Společnost je absolutně v pořádku, takže se mě to líbilo. Jsem velice mile překvapen, protože Iveta Bartošová účastná Agatu Hanechovou znám léta a Dolly Buster po půl hodině v letadle, 3/4 hodiny, perfektní, úplně, fakt jsme dobře pokecali. Já jsem nikdy v životě netušila, že se potkám třeba s Dolly Buster, že si budu povídat s Agátkou, takhle upřímně, jako jsme si povídali už teď v letadle, že poznám Vlastu a bylo to krásné setkání a já si myslím, že ten týden, který strávíme, že bude hezký. Jídlo i společnost si naše hýčkané celebrity v letadle užili, ale proto do Košic neletěli. Je čas dozvědět se, co si pro ně dnešní hostitelka připravila. Naservírujeme jim to ve zlatých deskách. Tak takovouhle dálku jsem letěla, abych se podívala na to menu, tak to jsem zvědavá. Jak to vůbec odemřela. Takže, čím nás hostitel překvapí? První reakce na dnešní menu jsou, jak to říci slušně, no, zajímavé. Dobrý. Není času na zbyt. Naše hostitelka se musí pustit do práce, aby všechno, co vymyslela, stihla uvařit. A na výsledku záleží. Nora Mojsejová má se svým menu jako první šanci ohromit Česko i Slovensko svým kulinářským talentem. Dokáže to? Takže ideme na to. Teraz prvé, čo urobím palacinkovú tortu, to je taký môj recept, to som si ja vymyslela ako dezert. Palacinkový dort s mascarpone, se šlehačkou, jahodami a malinami. Ja nejím sladký, ale dneska si ho asi dám. A ja to všetko robím od oka. Ja vôbec také, že váhy a také. Ja piec neviem, ja viem len bublaninu a neviem sa tu strapňovať. Ja dávam viac vajec, no tak 4 dám. Ja všetci budú hovoriť, no a čo tam toľko vajec, no dám toľko vajec, koľko ja chcem. Sama pre seba nevarím, to akorát toto nie. Ale keď sme akože boli tu, tak akože rodina, to hej. Palačinkový dort s mascarpone se šlehačkou, jahodami a malinami. Na to se těším, to jsem zvědav. A jak se říká, dobrá kuchařka nebo kuchař se pozná podle dobře vyšlehaného mascarpone. To bude trápas teraz, jak to tam mě nevidí. To jak ma poohovarají, Mária. To každý ví, že prvá je na hovno, to ví každý, ale já mám to šťastie, že nebude. To je prestan lila. Nebude to dobré do Boha, toto bude pruser. Nemám nervy na to, no teraz ja. Keby som mala na to nervy, tak by to bola iná káva. Dobre, no. A to však to je ukážková palacinka. Cecani, Hilton nemám takú neurobia. Palačinkový dort s mascarpone se šlehačkou, jahodami a malinami. To jsem jedla dneska ráno k snídani. To je dobrý. Tak to je v pořádku, tak tím uzavřu ten večer zase. Ale já to ráda jim. Som tak, kde mala ich v kuchárku robiť. Bartošova by také nenavarila, ani keby si ruky polamala. Napríklad. A možno, že hej, možno vie. Víte, jo, mne si myslia, že nič neviem. A čo ja všetko viem? To je, čo? No, môže sa učiť dievčata. Prožívame první den. Pro mňa je to teda veľký šok, pretože ja som netušila, že budu dneska v Košicích. Takže asi to sladké to bude potřeba. A tím to nekončí. To je teprve začátek. Těch šoků dnes zažijeme mnohem víc. Aj pán Vicu mám takovou komunistickou, já nemám ty meděné, to jsou chujovny. Mám aj to, ale jsem to odložila. A vy máte v Čechách, tam vy máte veľa komunistov, ty ma budu mať rádi. Já se asi tam presťahujem. Do Čech. Taká komunistická je najlepšia. No, takže teraz, keď sme si už tie palacinky, teda sú hotové, krásne, necháme ich trošku vychladnúť. A medzi tým si budeme robiť krém, bude tam mascarpone. Tenhle ten dezert na to není co skazit, když ta dotyčná celebrita, na kterou se fakt těším dneska, to mascarpone vyšleha dobře a dobře ho smíchá tak, jak má být, protože není mascarpone a mascarpone. Môže sa dať aj tvároch. Ale toto prídu celebrity, tak oni asi také nejedia. Ja tam dávam tvároch normálny, tvároch.
No ale když to přijedou celebrity, tak musí být mascarpone. A do toho mascarpone. Víte, tvaroch, keď máte, vysypete ho zo sáčku a zajíte ho do té misy. A toto musíte se s tím trápit, ještě s těmi mojimi nektami. No, takže to mascarpone potom vymiešame so žltkami. Jako dezert, palačinkový dort s mascarpone se šlehačkou, jahodami a malinami. Tak to si dá, na to se strašně těším. Takže to sem hodím, zamiešám a vyberiem ich. Vlastně, když to budem plnit, tak budem tie metky vyberať, len teda sa mi zadali do toho tu. Ježiš. Teraz to dám do chladničky a pokiaľ si teda načistím tie jahody, dokiaľ mi tie palacinky vychladnú, tak takú hodinku. To normálne, len ja neviem, kde to mám dať. Tak to asi dám sem. Lebo tu ako taký nákup nebol, to len teraz, lebo majú prísť tie celebrity, ináč tu nebolo nič. Může se špatně dát ty ingredience dohromady, špatně to vytuhne a není to OK. A v tom případě nám ani jahody, ani maliny vůbec nepomůžou. A toto je taká babračka, že to je na nervy toto. No, a to je všechno. Strašně se leje ze mě. Pokud bude dobře vyšlehané mascarpone, tak jahody, maliny se tam rozplynou a šlehačka bude taková trošičku třešinka na dortu. Na to se těším. No, polka to. Ježiš, musím staro zavolat, nech mi ten krém zhrnul z té chladničky. No, to je ten krém. Musíme to vypnout. Jako? No, lebo se mi tam vylial ten krém do chladničky. Aha. Se mi tam misa prevalila. Ale to upřete, to nemůžete? No, nemůžem, to musí ona. Je vidět, že režiséři nejsou na přítomnost služebnictva zvyklí. A honosnost košické vily i její majitelky je trochu zaskočila. No ale pokračujeme v přípravě palačinkového dortu. Jaj, to byla záverečná. Všetko tu je od toho. Celá jsem od toho. Nevadí, dobré. Dáme plno šláčky. Zababrané ruky, tady jsem mala čistými rukami robiť. Ale už jako není čas na to. Takže toto posledná na záver. Dezert je hotový a můžeme se pustit do přípravy předkrmu. Nejprve si ale vyzkoušíme gurmánské znalosti našich celebrit. Mléčná pečeně, telecí maso na studeno s domácím koprovým dressingem. Moment, mléčná pečeně? Nevím, jestli to teda někdo vařil, bude pec v mléku nebo v nějakém mléčném výrobku. No, mléčná pečeně, co to může být? Z mlíka? Pečeně z mlíka? Je to terácie kare, po česky sa to preto som si naštudovala, že mlečná pečenie sa tomu hovorí. Je to pečené v rúre na mede, na cesnaku a na rasi. Rasa je kmin asi po česky. Takto len to treba, len trošičku, nie tak, jak sa bravčové kare robí, ja to takto robím, po soli. Trošičku sa to podleje vodou, trošku, zakrie sa to. A necháme to tam hodinu, v tej rúre. Teraz budeme robiť akože hlavné jedlo a budeme robiť talianské cestoviny s... Jak to sa to hovorí ako špeciálne? Že s darmi mora. Morské plody, nevím, jestli v Košicích mají tady čerstvé morské plody, 100% nemají, tak ako jakékoliv miesto u moře. Keďže nie každý to má rád, lebo oni sa všetci hrajú na celebrity, že oni meso nejedia. Ale príde na moje slova, tak urobím také cestoviny aj s mesom, mletým. Italské cestoviny, no ty já nejím. Co budu dělat? Takže já si vyberu asi ty mořské plody. Zeleninku taky mám ráda, bezva. Berem si por, ten už je umytý. Pekne na koliečka, na takéto si nakrájame por. Musím to tak krájať, lebo tu je kamera, ja som to krájala ináč, ale to sa musím prispôsobiť, to ja poviem do televízie. Nebude, že tá prijená, ja krája ten por tak. Ale nemôžem, lebo on tu točí to. Italské těstoviny s mořskými plody na způsob hostitele na zelenině. To zní dobře, to si myslím, že bude OK. To je dosť variť pre 6 ľudí, ja nesom zvyknutá až pre 6 variť. Neviem, či aj to mne bude malo tá torta. No ale však ako čo, nemusia toľko jesť. Čo oni povedia na tú tortu, viete, že ma to vôbec nezaujíma. No to čo oni ona to povedia.
Hlavní chod italské těstoviny s mořskými plody na způsob hostitele na zelenině. Tak těstoviny jako úplně nemám ráda, ale tak snad z toho budu moc víc, jenom ty mořský plody, no. Strašně mám ráda ty